Dnes jsem ji poprvé zahlédla v chodbě našeho domu. Ano, Esterákova dcera. Vynášela do patra kočárek se svým malým synkem. Chvíli jsem za ní běžela, zrychlený dech, pak jsem nad tím mávla rukou. Co by si pomyslela, že jsem psychopatka? Šla jsem domů a uvařila si čaj. Ona už mezi tím v okně své kuchyně trhala pomalým pohybem mátu. Takže si myslím, a ví to i Esterházy, že stejně všechno začíná a končí v rytmu popleteného milostného techna. A není na tom vůbec nic špatného, ujetého, nebo tak. Na tom technu, na té lásce. Včera jsme jedli borůvkové knedlíky. Nepochopitelné, teď, v zimě. Počasí je proměnlivé, venku zase leží sníh, ale brzy prý začne tát. Té dcera dnes v okně zaspívala svému synkovi dcerce maďarskou písničku. Vezmu ty texty a hodím je do schránky. Pomyslí si, že je to divné. Nějaká pošahaná Slovanka. Vyhodí papíry do kontejneru. Vytáhnu je z kontejneru, vždyť bydlíme ve stejném domě. A zkusím znovu. Najdu-li je potřetí v popelnici, vezmu ty texty a uložím je do šuplíku, kde se časem ztratí, jako se v mém životě ztrácí vše, o co se řádně nestarám. Musím se o všechno řádně starat. To si myslím. O všechno se řádně starat. Na školkovém dvorku se děti přetahují o umělohmotný bagr. Chlapeček s holčičkou. Mlčky. Jsou veselí a jsou i smutní. Pozoruji je z okna ložnice. Myslím taky na tebe. Hlavně na tebe. Ne moc, trošku. Skoro vůbec. Protože ruská čokoláda, protože láska. Protože láska je modlitba a modlit je láska.